Dobrý den, dneska jsme ve Valči a budu dělat rozhovor s Tomášem Petrem Kastelánem z Valče. Dobrý den. Můžete nám říct, co obnáší profese kastelána? No, tak profese kastrána je takový obor, který zahrnuje spoustu věcí. Dá se říci správa objektu se vším všudy. A můžete nám říct, jak jste se k této profesi dostal a co vás na této profesi naplňuje? Já jsem se k tomu dostal vlastně úplně náhodou, protože jsem dělal civilní službu na památkovém ústavu. Pak jsem dělal nějakou dobu na investicích na památkovém ústavu. No a tady na zámku Valeš bylo potřeba dotáhnout stavby. No a právě proto mě tenkrát oslovili, jestli bych jim s tím nepomohl. A jaký je hlavní potenciál městečka Valeč a čím je zajímavý od ostatních? No tak to, čím se lišíme, nebo to, co je zajímavé napříč celým Karlovarským krajem, tak je především baroko. A je to baroko v duchu italského baroka, kdy tady byli i další architekti a oni komponovali celou tu krajinu. Oni tady prostě upravovali krajinu na výhledy a to je vlastně ve Valči asi ta největší deviza. A co jste udělal za tu dobu, co jste kastelánem pro zámek? No tak první, co bylo, že jsem vůbec přístupnil park, protože ten byl havarijní, takže jsme tady dělali ořezy dřevin, tak aby to bylo bezpečné. Pak jsme sem pustili lidi. No a pak jsem měl investiční akce, všechny možný, třeba tamhle ten kostel Nejsvětější Trojice, kde jsou originály od Brauna, tak to byla první velká akce z norských fondů. Pak jsme tady řešili tady tu budovu správní, která je opravená, prádelnu vedle, iluzivní brány tamhle vzadu, tady třeba Teatron, což je jedna z největších protoromantických staveb v Čechách. No a teď opravujeme Skleník. Prostě jedna akce za druhou, tak jak to šlo. A jaký byl záměr zrekonstruovat zámek Valeč? No tak to byla jak jedna z těch prvních věcí, že když jsem tady nastoupil, tak každý kastelán by měl mít nějakou vizi a nejenom tak náhodně opravovat. Měl by prostě vědět, co je cíl. Takže na to my máme takové pasporty, kde každá ta budova, tady je 8 objektů, tak každá ta budova má nějaký cíl, že třeba návštěvní centrum bude třeba tamhle v té kovárně, jo? Nebo tamhle máme letohrádek a ten letohrádek bude na ubytování s vyhlídkou. No, takže to jsou takové různé cíle, které člověk má dlouhodobě, ale tím, že tady bylo všechno havarijní, tak já jsem musel upřednostňovat ty havárie, takže jsem šel nejdřív po těch věcech, kde hrozila ztráta kulturních hodnot. A jak dlouho už tuto profesi děláte? No teď v létě by to bylo 18 let, takže docela jsem se tady zasek. Když jsem sem nastupoval, tak jsem slíbil tehdejšímu řediteli, že tu budu 2 roky. A za náma se taky nachází známé sochy Matyáše Bernarda Brauna. A od jaké doby tady jsou? No, tak ty sochy od Brauna ty tady souvisí právě s těma barokníma přestavbama. První, které se dělaly, jsou právě okolo kostela a na kostele. Tam jsou čeští patroni. No a pak někdy v roce 1734, nějaký takovýhle období, tak si objednali 32 soch, které byly na téma mytologické motivy. A tady vidíme třeba 16 kopií těch soch, ale dochovalo se 28 originálů a ty originály si můžou návštěvníci prohlídnout v lapidáriu v kovárně. To doporučuji, abyste se tam šli podívat. A tam studenti z fakulty umění a designu z fakulta Ladislava Sutnara v Plzni, tak oni tam udělali takové scény, kde si můžou lidi sami přepínat zvuk a světla k tomu, takže to je docela pěkný. Takže je to všechno cílené pro mladé návštěvníky? Na to právě docela se snažíme na tohle brát jako zřetel. Takže všechny ty výstavy, protože ten zámek ještě není opravený vevnitř, ten vlastně po požáru jenom stabilizovaný. Tak my se tam snažíme dávat výstavy, které jsou hodně interaktivní, jsou takový, že se může někdo ošáhat, tak prostě hodně myslíme právě i na děti a na mladé návštěvníky, aby je to bavilo, aby to nebyla taková ta nuda, kdy se jenom mluví o historii. Dobře, děkuju. Není za co.